Krásný dobrý den nebo večer, podle toho, kdy tento další podcast Slava rodu sledujete. A dneska jsem si pro vás připravil návštěvu velice výjimečného místa. Jsme u Českých Budějovic v Rudolfově a dozvíte se a ukážu vám, jak je možné spolupracovat v nádherné lidské člověčenské komunitě, která dělá vše, co může pro děti, pro sebe, pro své rodiny a pro rod. Přeji vám příjemný poslech a věřím, že celý podcast bude inspirací i pro další komunity. Hezký poslech. Tak po krátkém úvodu sedím s prvním hostem, paní Irenkou Kovářovou, náčelnicí samosprávy Rudolfov. A moje taková první zaváděcí otázka, kterou byste opravdu nikdo nečekali. Prosím tě, Irenko, jak to všechno vzniklo? Tak, krásný den, Libore. Já tě tu moc vítám. Jsem ráda, že jsi mezi nás přijel. A vítám a přeju všechno dobré všem lidem, kteří nás teď poslouchají. Všem lidem dobré vůle, i rodákům zvlášť. A jak to všechno vzniklo? Vzniklo to poměrně dávno, v hlavě mojí to vzniklo dávno. To už je skoro 30 let zpátky, když jsem začala tak vplouvat do systému, tak jsem si v zápětí uvědomila, že nebudu kompatibilní s tím systémem. A dala jsem si určitý mezník časový, kdy jsem si řekla, že odejdu z toho systému, vystoupím a budu dělat to, co opravdu chci. A skutečně jsem pomaličku, krok za krokem, si šla za tímhle cílem. Takže se mi podařilo a já jsem postavila svoji školičku. Musím říct, že i opravdu s velikou pomocí mýho manžela, že bych to nikdy sama nedokázala. Ani nedoporučuji ženám, aby tvořili sami, protože prostě my vás muže tuze potřebujeme. A jste velké požehnání pro nás. Takže díky manželově pomoci a opoře, tak se podařilo během půl roku domeček dát dohromady. Je to stavba z hlíny, slámy, dřeva, dřevěná hrázděná konstrukce je základ. A začaly tu probíhat první kurzy. A já jsem měla takovou představu původní, že tím, že lidé budou přicházet do našeho prostoru, takže je budu třeba trochu inspirovat, že budou chtít taky takový prostor, kde pak budou moct svobodně tvořit a dělat to, co by chtěli. A to byl prvotní záměr, ale na kurzy mi přicházeli, musím říct, velmi vědomí a milí lidé a oni chtěli hned začít tvořit, ale neměli ten prostor. A protože my jsme měli poměrně velkou plochu k dispozici, vlastně něco přes 1 hektar, tak jsme jim nabídli, že můžou na polovině toho pozemku, nebo na části, ne na polovině, ale čtvrtina to vlastně byla plochou, nebo třetina zhruba, že můžou začít tvořit. A já jsem namalovala takový plánek jednoduchý a oni říkali, to je krásný, kde to je? Tak jsem je dovedla přes cestu, ukázala jsem jim to prázdné pole a říkám, je to přesně tady a můžeme to společně vytvořit. To byl začátek někdy před 10 lety. A ono se záhy ukázalo, že ta společná práce je nejlepší
prověřovatel vlastně nejenom charakteru, ale schopnosti spolupracovat, ochoty spolupracovat. A tak z počátečních 30 nadšenců nás zůstalo 6. Ale po velmi těžké fázi, kdy v tomhletom malém množství se nám podařilo vlastně oplotit pozemek, vybudovat rybník, osázet komunitní zahradu, tak se postupně přidávali další a další. A když jsme potom tvořili a přidávali novou plochu, kterou je komunitní sad, tak už přišla i, řeknu, veřejnost, prostě naši kamarádi, známí, přišli nám pomoct a my jsme za jeden den dokázali oplotit 500 metrů pozemku a vysadit 80 stromů a keřů. A přijeli i kluci vlastně z Plzně, velmi nám pomohli a my jsme jim za to do dneška vděční a vždycky budeme, protože ze samosprávy? Ze samosprávy plzeňský, protože bych řekla, že i namotivovali naše muže. My jsme ze začátku byli jenom ženský osazenstvo, ale o to víc máme rádi ty naše muže, kteří tu mezi náma jsou 3 stateční. A věřím, že budou postupem času přibývat, že jich nakonec bude víc než nás, takže to bude hezký, na to se těšíme. A takhle to v podstatě všechno vzniklo. Na začátku byl ten plán trochu jiný, prostě inspirovat lidi k tomu, aby si tvořili svůj prostor lásky, řeknu, ale protože v zápětí se ukázalo, že ne každý může hned ten prostor mít k dispozici a že společně to jde všechno mnohem s nás, tak jsme začali tvořit společně a vlastně jsme si vytýčili takové heslo, které je co jednomu nemožno, to všem dohromady snáze. Tak to s oblibou používáme, to funguje. Když jsme takhle hezky začali, tak já jsem tě představil jako náčelnici Rudolfovské samosprávy. Jak jsi se k tomu vůbec dostala, když už vlastně fungovala taková ta komunita, ta lidská komunita a prakticky to, čím se vyznačuje rod, to znamená tvoření, to už si dávno dělala. Tak jak jsi se dostala tady k tomu fenoménu SPDR, potažmo rodu? Tak já se přiznám, že opravdu nějakých 5 let zpátky, o rodu víme 3,5 roku, ale 5 let zpátky jsme začali s ženami intenzivně hledat rytíře, ale opravdu. A nějak jsme cítili, že jestli nám někdo pomůže, tak to budou rytíři. A moc jsme nevěděli, kde je hledat. A pak jsme skutečně takovým zvláštním řízením náhod, byť na náhody nevěřím, ale prostě to zadání bylo vysláno do vesmíru a vesmír nám poslal do cesty jednoho muže, který o sobě vehementně tvrdil, že je rytíř. A my jsme napřed byli, řeknu, nadšený, že jsme teda objevili rytíře, ale poměrně brzo jsme poznali, že je to spíš jenom mluvka. Nicméně, díky tomu, že ten rytíř sem přišel mezi nás, aby nám udělal takovou přednášku, tak o té přednášce se dozvěděli právě kluci z plzeňské samosprávy. Přijeli se na nás podívat a pozvali nás k nim do Plzně na návštěvu. My jsme přijeli, v té době už jsme věděli, že ten rytíř, který se nám tady objevil, že to je úplně jiná cesta, než kterou my hledáme. Ale zaujalo nás, co říkali kluci v Plzni, kdy v podstatě už mluvili o rodu. A pak už to nabralo všechno rychlý spád, protože jsme zjistili, že
právě ten rod nás v mnohem spojuje. Dozvěděli jsme se o Milanovi Vlčkovi jakožto koordinátorovi. Ten mi zavolal, já jsem ho pozvala i s plzeňskou občinou na naši akci pro veřejnost, která se jmenuje Víkend otevřených zahrad. Oni přijeli, no a pak nebylo celkem co řešit, protože my jsme velmi záhy, že já jsem se podívala na videa s jeho výsostí Emilem, bratrem Emilem. Ženy se podívaly se mnou, všechny jsme u toho plakali, protože jsme věděli, že tohle je ono, to je to, na co celou dobu čekáme, co hledáme. To je vlastně ta správná cesta, ta naděje. Protože pokud jde o mě, tak já už jsem ve věku, kdy jsem říkala, já to nějak jako můžu prokličkovat kolem toho systému. Ale šlo mi opravdu o moji dceru, o vnoučata, protože chci, aby oni měli krásnou budoucnost. A najednou to, co jsem poslouchala u Emila, tak to bylo ono, že jo. Takže všechny jsme plakali, všechny jsme to cítili stejně. Založili jsme občinu a už to prostě nabralo nějaký směr a to naše tvoření, které předtím už trvalo nějakých 7 let, řeknu, společné, tak děláme pořád to samé, jenom je nám mnohem líp, protože jsme v té náruči rodu. A to je krásné. Jasně, tak Emil, to všichni víme, že umí vzít na srdce, že když mluví Emil, tak ani komár nezabzučí. Takže tohleto je naprosto logický nějaký postup a ať se dostaneme teda do současnosti, kolik se vás tady momentálně zapojuje, jak ta komunita je široká? Tak je nás 10 náčelníků, máme tu sféry, které jsou, řeknu, doporučované rodem a pak ještě nějaké navíc, to znamená kromě té sociální sféry, zemědělství, vzdělávání, infrastruktury, tak tu máme i sféru komunikace, která je pro nás hodně důležitá. A pro každého je hodně důležitá. Řekla bych, že ano. A my s ní skutečně pracujeme, stejně tak je pro nás velmi důležitá administrativa. Takže i tu tady máme, protože jak je už poměrně dost aktivit a projektů, kterým se věnujeme. A musím říct, že náčelníci jsou naprosto báječní. Řekla bych, že všichni jsou v mnoha ohledech mnohem dál než já. Jsou šikovnější, talentovanější a jsou velmi samostatní. Takže oni mají už svoje skupiny, řeknu nějakých třeba 3, ale třeba taky 10, 15 lidí. Řeknu v průměru, že 5-6 lidí ve skupině, zhruba 60 lidí tvoří nějaké to pevné jádro, řeknu. A pak, když jsou větší akce, tak se zapojuje ještě ten širší okruh, což jsou lidé, kteří přichází do měsíčnice na kurzy, nebo se jim tu prostě líbí a už programově nám nabízejí svoji pomoc, když máme nějakou větší akci pro veřejnost, protože třeba v zimě nám přišlo během 2 dnů 800 lidí, to nezvládnete zorganizovat jenom třeba v 10 lidech. Takže v podstatě se zapojuje, řeknu, 60 až třeba 150 lidí. To je krásné. To je sen prostě každé samosprávy. Mít na startu 150 lidí aktivních, nějak otevřených. To opravdu klobouček dolů. A já jsem sem přijel taky protože vím, že koncem měsíce března vy tady budete mít nějaké semináře
které dlouhodobě nějak připravujete, tak bych byl rád, kdyby se nějakým způsobem představila, Jirenko. Tak kromě všech těch seminářů, které tu děláme a které jsou orientované třeba na oblast přírodních zahrad, ženskou, mužskou energii, tak to, co chystáme, nebo co jsme nachystali právě ke konci března, 22. března, by mělo být první setkání s rozmarínkem, což je taková naše metodická pomůcka pro učitele, ale i pro rodiče. A zároveň je to vlastně nástroj pro dítě, který mu umožní, aby si vytvořilo vlastní rodovou knihu, vlastní kroniku svého rodu, svojí rodiny, ale i mapu svého dětství, kterou potom může předávat těm dalším generacím. Může to být taková velmi cenná kniha nejenom pro to dítě samotné, ale vlastně pro jeho potomstvo jednou. A my s tou knihou pracujeme tady v rámci našeho vzdělávání, které nabízíme dětem, což jsou nejrůznější příměstské tábory, potom vlastně taková ta naše školička dálková, kterou zatím provozujeme o víkendech, ale protože máme opravdu nádhernou zpětnou vazbu, jak od rodičů, tak od těch dětí, tak samozřejmě v tomhle pokračujeme dál. Věnujeme se 8 let v praxi dětem, kdy teď bychom to chtěli skutečně podchytit už u těch nejmenších. To znamená, že od září otvíráme školičku, takovou malou školku. Na 14 dětí by měly být 3 paní učitelky. Máme opravdu velikánský převis poptávky nad tou naší možností. Tak budeme hledat cesty, aby jsme případně mohli otevřít 2 ty třídy, ale prostor máme zatím pro 1. Uvidíme, jak to všechno dopadne. Pracujeme na tom, aby se to nějakým způsobem zadařilo, aby všichni ti vědomí rodiče, kteří chtějí s námi spolupracovat, tak aby měli možnost dítě sem dávat. A tím vlastně začínáme, to je takový kurz pro opravdu širokou veřejnost, to znamená i pro lidi z rodu, kteří se zabývají vzděláním, i pro lidi, kteří třeba stojí mimo rod nebo nevědí ještě o rodu, ale zajímá je vzdělávání. A samozřejmě pro členy rodu my děláme to, že zvýhodňujeme je, protože ten kurz je placený, takže tam je 50% sleva pro členy rodu, která vlastně nám pokryje náklady, protože účastník kurzu dostane právě tu celobarevnou knihu a další tištěné materiály a tak dále a tak dále. A potom v dubnu, myslím, že je to 26. dubna, je celodenní už rodové setkání, kam srdečně zveme všechny rodáky, kteří by chtěli dělat vzdělávání jinak. A rádi bychom tím navázali na to, co už tu proběhlo loni, kdy se skutečně sešlo nás přes 40. Museli jsme pak už bohužel i lidi odmítat, kteří se hlásili na poslední chvíli, protože už bychom se sem nevešli, ale ten zájem byl velký a my jsme udělali nějaký první krok a teď bychom chtěli udělat druhý krok a vlastně prohloubit to dál a zároveň už vymezit ty jednotlivé skupiny, které budou zcela konkrétně pracovat a plnit obsahem ty jednotlivé, věkové kategorie, jestli to takhle můžu nazvat. Nemám ráda ty oficiální pojmy, co se týče vzdělávání. Hodně se tam řídíme, zdravým selským rozumem a intuicí. A nejdůležitější, co pro nás je, co prosazujeme právě už celých těch 8 let a skutečně nejenom prosazujeme, ale praktikujeme to, kdy vzděláváme a vychováváme zvlášť holčičky, výhradně ženami, a zvlášť chlapečky, kterým se věnují muži. A
ty skupiny ne, že by byly od sebe zcela neprodyšně sterilně odděleny, ale je to o tom, že mají svůj program, ty samé informace jim podáváme jednak mužskou energií nebo ženskou energií a setkávají se na nějakém společném projektu, takže mají i společný čas a vidíme, jak se k sobě chovají. Tady máme prostě jako společnost obrovský deficit. Ženy nemají úctu k mužům, muži nemají úctu k ženám. A my ženy jsme na tom ještě o něco hůř, protože my se skutečně rodíme bez úcty k muži. Muži se rodí s úctou k ženě, takže tam spíš je to o tom, že my to ve vás tak jako zazdíme, tu úctu, když se neumíme jako žensky projevovat a vyjadřovat. Ale pravdou je, že už po týdnu opravdu i rodiče vnímají prostě veliký posun u těch dětí a my z toho máme radost a chceme to dál prohlubovat. Tak to je úplně, to jsem chtěl slyšet, nějaké takové prostě, co mě tady úplně jako wow. Pro mě je tohleto poznání úplně něco výjimečného. A tak bych chtěl, Irenko, poprosit, jestli bychom se tedy po té tvé nádherné zahradě a veškerých prostorech, které to skýtá, mohli jít projít a pak si k tomu řekneme takové nějaké další věci. Určitě, Libore, moc ráda. Teď jsme přišli někam do něčeho, čemu vůbec nerozumím. Je to takové hezké iglu s různýma barevnýma obrázkama tady, skleněnýma. A já bych se tě chtěl, Jirenko, zeptat, co to vlastně je. Tak, Libore, tahle ta stavba, která zvenku opravdu hodně připomíná iglu, anebo dětičky taky říkají vajíčko, je to taková půlka vajíčka, jakoby. Tak to je naše kaple 4 živlů a ta je tu možná už skoro 20 let na zahradě a je věnovaná celá ta stavba staré indiánské legendě, která vlastně vysvětluje, že na začátku byl jeden rod. A ten žil spolu v lásce, v míru, lidé si navzájem pomáhali, měli se rádi. A pak se objevil jeden chytrolín a ten řekl, já možná bych to svoje poznání, který mám, nemusel plně přinášet celku, ale mohl bych si to víc stáhnout pro sebe, pro svoje výhody. A samozřejmě, když to takhle udělal, tak to bylo nevýhodné pro ty ostatní. A tomu moc nevadilo. A našli se další, kteří si z toho vzali příklad, začali se chovat stejně a mezi lidi se pomalu dostala nenávist, zášť, podvod, prostě všechno špatné. A lidé se začali mezi sebou prát a nakonec začali vést války o to, kdo utrhne víc. A Bůh se na to nechtěl koukat a řekl, vy nedokážete spolu fungovat jako jeden rod a proto vás teď rozdělím a pošlu vás do nového domova. Půjdete do 4 světových stran a půjdete tak dlouho, než se změní barva vaší kůže. A protože si nevážíte mojí moudrosti a nepoužíváte ji pro celek, tak dostanete jenom 1/4 mojí moudrosti a navážu ji vždycky na nějaký živel. Proto je to tedy kaple 4 živlů a lidé se rozdělili do 4 světových stran a tak, jak šli, tak se opravdu měnila barva jejich kůže. A vlastně Číňané dostali od Boha tajemství vzduchu. Proto mají třeba cvičení Qigong a různá taková, jako, řeknu, pohybová cvičení, která pracují nejenom s tou viditelnou energií, ale i s tou jemně hmotnou energií. Zabývají se prouděním vzduchu v krajině. Černá rasa, někdo by si možná řekl, že dostala oheň, ale dostala vodu překvapivě. A možná i proto pod Saharou
je vlastně největší zásobárna sladké vody. A skutečně křováci umí perfektně najít vodu i v té největší poušti. A taky černoští šamané dodnes ovládají nápěv, který dokážou v případě nouze přivolat déšť. Indiáni ti dostali živel ohně, Indiáni dostali živel země, rudá rasa. Jo, řeklo by se, mají oheň, ne, mají zemi, protože Indiáni nejvíc vnímají zemi jako gáju, jako naši matku, jako moudrou bytost, která s námi nějakým způsobem komunikuje a volá nás k tomu, aby jsme s ní souzněli. Znají tajemství přírodního léčení, rozumí řeči zvířat, stromů. No a na bílou rasu zbyl právě ten oheň. A bílá rasa vlastně ty znalosti živlu ohně hodně zneužila právě v tom, že vyvinula celou řadu zbraní, velmi nebezpečných zbraní. Naštěstí ta indiánská legenda pokračuje dál a říká nám, že lidé se jednoho dne probudí skrze ty nejmoudřejší z nich a začnou znovu tvořit jednotnou společnost, jeden rod, znovu se spojí. A až se to stane, až pochopí, že musí tvořit společně a pro vzájemné společné blaho, tak tehdy si i porozumí, protože začnou mluvit jazykem lásky. A tehdy nastane zlatý věk lidstva. Tak to je ta indiánská legenda, která je věnovaná naše kaple. A my máme moc rádi, protože ona je tu trochu zvláštní akustika, to možná slyšíš, Libore. Takže někdy si tady s ženami i zpíváme, používáme to i právě při nějakých kurzech, kde máme takové, jako řeknu, muzikoterapeutické vstupy. A taky používáme na naši stezku, vlastně to v zimě, to probíhá akce pro veřejnost, jmenuje se to Slavnosti světla a naděje, kdy dospěláci i děti si prochází stezku svědomí, plní si úkoly a nakonec přicházejí tady sem k andělům a dostávají dárečky. Takže je to celé nasvícené a milujou to děti i dospěláci. Díky, já s tvým dovolením si to tentokrát natočím, aby to bylo co nejcelistvější. A je to tady strašně krásný a cítím se tady jako docela zdravě, dá se říct. Ano. Má to ten vliv? Má to. Skutečně to harmonizuje člověka. A co mě velice překvapilo, svého času jsem tady měla na přednášce paní Hanu Sár-Blochovou, která se zabývá geomantií a ona si stoupla sem doprostřed, protože taky dělá muzikoterapii a zpívá sama a začala zpívat melodii a já jsem úplně strnula, protože té melodie, kterou slýchám v hlavě a nedokážu ji reprodukovat, ale slýchám ji v hlavě a teď ona mi ji reprodukovala a když to skončilo, tak všichni říkali, to byla krásná melodie, co to je, Hani? A teď jsme čekali všichni, že to je třeba z nějakého starého posvátného místa, protože já jsem byla velmi napnutá, jakou uslyším odpověď. Slyším to opravdu možná od svých 3 let v hlavě, tu melodii. A ona říkala, ne, to je melodie duše majitelky tady toho prostoru. Takže to mě i udělalo radost. To je naprosto dokonalé. Tohle místo, kam jsme teď přišli, Libore, tak to se jmenuje Háj předků. A je to jediné místo na naší zahradě, kde najdeš jehličnany. Souvisí to s tím, že jehličnany uvolňují energii smutku, mají jinak orientované magneto- a elektropole a proto by neměly tvořit příliš velký objem výsadeb na zahradě. I když jehličnany miluju, mají spoustu pozitivních vlastností,
tak přece jenom ta velká převaha jejich není úplně dobře. Proto možná i české lesy měly ještě na začátku 20. století úplně jinou skladbu. Bylo tam přes 90% listnáčů a zbytek tvořily jehličnany. A je to místo, háj předků, kam já chodím, když si s něčím nevím úplně rady, tak si tam sednu a poprosím svůj rod, svoje předky, aby mi poslali tu správnou informaci. A jednou jsem zažila, to bylo jednou jedinkrát, vždycky tedy mi přišla správná odpověď do hlavy. Věděla jsem, co mám udělat, ale jednou jedinkrát jsem zažila, kdy jsem je všechny vnímala za sebou. Byla to tak obrovská síla. Dojelo mě to tak, že mi vyhrkly slzy a věděla jsem, že když se otočím, že neuvidím nikoho, ale já je cítila. A cítila jsem tu jejich lásku a podporu, jak to ke mně prostě hrnou. To bylo něco tak nádherného, takže do dneška si to pamatuju. Tak to je zase další zajímavá skutečnost tady v tom nádherném prostoru v Rudolfově. A můžu vám říct, že tady ten prostor jsem si zamiloval na první dobrou a velice rád se sem budu vracet. Jsi srdečně vítán. Takže máme za sebou první takovou procházku po naprosto úžasné zahradě tady v Rudolfově u Irenky Kovářové. A já se hned musím přiznat, že jsem nepřijel sám. Samozřejmě je tu se mnou jeho výsost Milan Vlček. A když jsem mu řekl, že sem jedu a jedu sem natáčet a dělat reportáž, tak poskočil radostí a řekl, že jede se mnou. Tak já tě vítám, Milane, a něco nám pověz. Tak, děkuji, Libore. Dobrý den, milí posluchači, bratři a sestřičky. Ano, stalo se to přesně tak, jak mi řekl, že když jede do Budějovic, tak sem jezdím velmi rád, protože tuto komunitu znám už minimálně 2,5 roku. A je tady opravdu skupina krásných bytostí, které si navzájem pomáhají, které spolupracují opravdu v té lásce, v té harmonii. A to mně se tady jako velice líbí. Je tady velice příjemná atmosféra, příjemná energie. A vracím se sem velmi rád. Takže jsem využil tady téhle možnosti, že se svezu, protože přece jenom je to trošku dál od Olomouce, kde je moje působiště. A kolikrát mě mrzí, že bydlím tak daleko, že bych častěji jsem rád zajel jim tady pomoct prostě různě, protože tady děvčata vytvořili nádhernou, krásnou zahradu. Můžete se podívat na zahrady nad městem, www, abyste měli představu o tom, kdo jsou a čím se zabývají, co tady krásného tvoří. A velmi rád bych jim pomohl, ale je to trošku z ruky, takže. Ale využiju každé možnosti, kdykoliv se můžu přijet, když třeba jedu tady za svým bratrem Járou Hudáčkem, který je též koordinátor jako já, tak vždycky si dělám takovou odbočku a zajedu si sem. Jsou tady velice fakt příjemní lidé, nechávají mě tady i přespat, abych nemusel jezdit v noci a domů. Takže tady potom strávíme trošku delší čas a já jsem tady velice, velice spokojený. Milane, tak jak to dělají, je na první pohled jasné, že to dělají skvěle, že ty lidi se opravdu mají rádi, že si navzájem pomáhají a že mají společnou vizi. Já bych rád tuto reportáži, tímto podcastem motivoval, jak už jsem na začátku řekl, další takové světlé komunity, které se budou spojovat a vytvářet prostředí pro sebe, pro svoje rodiny, pro děti, pro vnuky, pro všechny světlé lidi. A tomuto bych byl velmi rád nápomocný.
protože opravdu to dělají srdcem, dělají to strašně pěkně. Myslíš si, že, nebo je vůbec v lidských silách něco podobného, krásného, tvořit i v komunitách jinde po České republice? No, věřím tomu, že jiné komunity takhle tvoří, byť neznají naši myšlenku rodu. A já bych si velice přál, aby naše komunity, které vznikají a vznikly, takovým způsobem začaly spolupracovat, aby tam bylo opravdu to lidství, to člověčenství, kde vlastně je to o té spolupráci, o té vzájemné pomoci, o té lásce, o té harmonii mezi lidma, jo, kdy vlastně opravdu není potřeba se druhého člověka bát, že mu nějakým způsobem buď ublíží, nebo prostě nějaký ambice, nějaký ega, ale opravdu vzájemná spolupráce, vzájemná láskyplná pomoc, kdy ti lidi jsou rádi spolu. Jak říká náš brat Emil, v tuto chvíli je nejdůležitější, aby lidé v samosprávách a v občinách se měli rádi. Aby se navzájem podporovali, aby navzájem prostě se poznali, aby věděli, kým jsou a kdo jsou a navzájem se o sebe mohli opřít a pochopili, že v dnešní době přichází doba, kdy není důvod spolu soupeřit, kdo bude první, kdo prostě udělá něco dřív než druhý, ale prostě spolu. Kdo bude mít lepší auto. Kdo bude mít lepší auto nebo lepší telefon, jak dneska to bohužel v té společnosti je. Ale to tak bylo. Budujeme novou společnost, která bude založena na trošku jiných pravidlech, prostě na opravdu tom člověčenství, té lásce mezi lidma, kdy si opravdu navzájem budeme pomáhat a budeme si bratrem a sestrou. A vlastně tady toto je pravé slovanství. Vše Slované byli vždycky spíš srdcem, jak nějakýma emocema a negativitama. Pro mě je tady to úžasné poznání, protože já se musím přiznat, ze svých 65 let jsem podobnou komunitu nikdy nepotkal. A jsem hrozně rád, že jsem tady ten krásný prostor plný tvoření a lásky mohl poznat. Díky za rozhovor. Já taky děkuju. Sláva rodu. V našem kolečku proti mně sedí Marek, generální sekretář Rudolfovské samosprávy. A moje první a jediná otázka na něho je, jak jsi se dostal k rodu a k této komunitě a co je tvým úkolem tady? Já vás zdravím, já jsem Marek Seidler a jak už Libor řekl, tak já jsem jedenky generálním sekretářem naší rudolfovské komunity, občiny, řečeno. A jak jsem se dostal ke komunitě, nejdřív odpovím, protože to, jak jsem se dostal k rodu, se na to váže. A já jsem se dostal do komunity skrze moji manželku a skrze školu Jirenky Kovářové, kterou jsme oba za posledních 8-10 let s manželkou procházeli. A manželka v té škole začala nějakou svoji cestu duchovního rozvoje a po pár letech odmítání těchto témat, protože to ne vždycky byly jednoduchý témata a ne vždycky jsem je dokázal jako rychle akceptovat do života, jsem se té školy postupně začal účastnit i já. A už v té době ta rudolfovská komunita zahrnovala víc aktivit, než jenom školu Jirenky Kovářové, a zahrnovala třeba i komunitní zahrádku, kde jsme tak postupně začali jako ta sněhová koule
ta zahrádka nabalovala další a další lidi a mohli jsme se díky tomu tady zapojit i do jiných aktivit než jenom školních. A i když ta škola, nechápejte ji prosím jako školu v tradičním pojetí, ale to škola, která spíš mění člověka uvnitř, než že by ho učila nějaký schopnosti, vědomosti, jak jsme zvyklí. Je to prostě škola měnící život, bych řekl. A ta zahrádka ty témata vlastně rozšiřovala a tam jsme se všichni poznávali. Tím z mýho pohledu vznikala komunita, nebo aspoň já jsem se touhle cestou do komunity dostal. A jak jsem se dostal k rodu, ta komunita už tu zahrnuje tolik témat, že ten rod byl pro nás jakýmsi dalším krokem, logickým vyústěním, kam dál ty aktivity směřovat. Protože ty aktivity komunity jsou velmi široký a zkoušeli jsme různý, řekněme, podpůrný programy, jak rozšířit, zrychlit, akcelerovat to, co komunita tvoří. A aktuálně rod, aspoň mě, když budu mluvit čistě za sebe, dává největší smysl z těch podpůrných programů. A plus z mého pohledu rod obsahuje i to, že je tam i nějaký duchovní rozvoj a nejenom nějaká materiální, finanční, ekonomická podpora těch projektů. A to já považuji za zásadní a vlastně je to v přesným souladu s tím, co tady Irenka už dlouhé roky učí, že musí nejdřív dojít k nějakému osobnostnímu rozvoji a pak může dojít ke změně v materiálním světě. A jenom abych to řekl jako exaktně pro ty lidi, kteří to potřebují exaktně slyšet, tak k rodu nás přivedl vlastně, nebo tu myšlenku rodu jsem poprvé slyšel v muzeu Rudolfov na přednášce Kuby Šéna z plzeňské občiny a já teď přesně nevím časově, ale těsně po tady tom Kubově antré jsme se začali pravidelně setkávat s naším drahým koordinátorem a já si dovolím říct blízkým člověkem mojí osobě i naší komunitě Milanem Vlčkem a pak už to znáte, jak ta pohádka pokračuje. Výborně. Co je tvým úkolem tady v tom prostoru? Já mám na radost sféru, které říkáme sféra projekty. Její náplň se kryje se sférou stavebnictví a infrastruktura. Prostě to, co bude potřeba zmaterializovat. Tahle sféra si vzala za úkol v tuhle chvíli nějakým způsobem připravit, když to řeknu hodně ze široká, domovy pro naše podílníky, pro členy komunity a případně i pro členy jiných komunit a případně i pro lidi, kteří budou úplně zvenku, aby tu lidi mohli žít a aby jim tu bylo krásně, mohli tvořit a abychom tu vytvořili nějaký prostor, možná i svět, když budu trošku nesmělý, kde si vyzkoušíme principy, o kterých mluvíme v praxi a v životě. A ta sféra se teď schází v počtu nějakých 3 lidí, což je opravdu málo z hlediska jako matematického počtu, ale já mám tu sféru tak jako perfektně obsazenou, že se nebojím o její budoucnost a o její kvalitní fungování. Teďka myslím sebe, ale hlavně
moje kolegyně, které v té sféře mám. A upřímně bojuju s tím nezájmem té hodně široké veřejnosti se v té sféře účastnit. Já hodně cítím to, že tahle sféra je hodně prorostlá, třeba ve srovnání se zdravím nebo se vzděláním, hodně prorostlá takovým tím ekonomickým pohledem. Jo. My jsme třeba se pokoušeli připravovat půdorysy domů. Jak jsme na tom? Půdorysy domů a dopadlo to tak, že je pořád nemáme, protože na to není kapacita. Jako, jo. A myslím si, že to je tím, že v tomhle oboru jako ten čas je velmi jako exaktně vyvážen penězi v komerčním světě a proto jako sehnat dobrovolníka, který by to dělal ve volném čase, je náročný. Ale ještě chci říct jednu zajímavou věc. Ta sféra vlastně v loňském roce bylo její aktivity, řeknu, u papíru, byly vlastně úplně stopnutý, protože jsme se jako družstvo rozhodli postavit, zvukové vlny to nemůžou přenést, ale my se můžeme podívat tam na tu dřevostavbu, kterou jsme postavili za naše družstevní peníze a za přispění mužů tady z komunity. Komplet financováno naším družstvem, který jsme si založili, aby jsme mohli efektivněji fungovat. A je to budova o nějakých více jak 20 metrech čtverečních, dřevostavba určená pro to, abychom podpořili obživu a podpořili výměnu zdravé obživy. Nějaký e-shop jako? Ne e-shop. V téhle fázi nejsme, nevím, jestli v ní někdy budeme. Je to vlastně v tuhle chvíli slouží jako výdejna zboží, který my od ověřených dodavatelů, farmářů zprostředkováváme naší komunitě. Do rodin. Ano. Jo. Ideální. Moc dík. Rádost se děje. Další host této reportáže je Alenka a praktická otázka je úplně stejná. Jak jsi se dostala k rodu, jak jsi začala spolupracovat s touto komunitou a eventuálně prosím, co máš na starosti. Tak já všechny moc zdravím nejprve, tady z Rudolfova od nás. A otázka jedna byla, jak jsem se dostala k rodu. Tak, u nás asi jako všichni budou povídat, za to může naše Irenka. Protože já se s Irenkou znám už více jak 11 let, kdy spolu tvoříme tady v rámci komunity. A ona vždycky nám vyprávěla, nebo se nás snažila vtáhnout do svého obrazu společnosti, která ví, co je spolupráce a zná hodnoty. Její vize. Tak. A ona nám vždycky říkala, že ví, že to neumí popsat, ale že ví, že je něco jako víc ještě, než jako, že to prostě ví, že se to stane. A to znamená, když se jednoho dne stalo, že, a to už nevím, jak bylo, že se Irenka dostala na Kubušena, tím pádem se Kuba účastnil naší přednášky, my jsme si mohli vyslechnout něco o novém finančním systému, ale cítili jsme, že to podstatné je ale až jako za tím. A takže jsme začali všichni studovat, dostali jsme za úkol od Irenky prostudovat Zlatou éru, SPDR a všechny tyhle stránky, pár dní na to jsme se sešli. Všichni jsme byli wow a řekli jsme, tak to je možná to ono, na co nás tady ta Irenka přes těch 11 let připravuje. A proč jsem tady v komunitě, tak je to úplně jednoduchý. Před 11 lety jsem se poznala s Irenkou a učení, který ona zprostředkovává lidem, způsobí to, že i když chcete nebo nechcete, tak vás to prostě začne měnit. A když chcete, tak vás to začne měnit velice intenzivně a vy najednou vnímáte život a svět v úplně jiných souvislostech než doteďka. Aspoň takhle jsem to měla já. A tím, že čerpáte ty informace, tak vy najednou začnete mít touhu tvořit a netvořit jako sám, ale tvořit právě s těma lidma, který máte kolem sebe. A tím, že Irenka tuhle vizi má asi hodně dlouho, ne jenom těch 10 let, tak stvořila místo, kde teď sedíme a
díky tomu, že ona poskytla ten prostor komunitě, tak my jsme se mohli rozvíjet. A přidávali se další lidi. Trénujeme v rámci komunitní zahrady naše projekty a tím, když jsme se dozvěděli o rodu, tak to vlastně velice silně akcelerovalo naší spolupráci v tom, že jsme se kromě nějakého spolužití tady v místě a pořádání nějakých akcí pro naši komunitu a pro veřejnost rozšířili vlastně do těch sfér, který naplno obsahuje rod. A v tom se snažíme vzdělávat, učit se a tvořit obrazy. Nádhera, to se tak nádherně poslouchá. No a co máš konkrétně na starosti? Tak, já mám sféru komunikace. Ono je to vidět? A ta způsobuje to, že se snaží reflektovat a reagovat na potřeby z těch jednotlivých sfér. Zároveň se snažíme, protože mám kolem sebe šikovný ženy, který cítí, že se jako dobrovolníci taky chtějí zapojit do tady toho velkého tvoření, tak mi pomáhají v tom, aby jsme správně zprostředkovávali nástroje těm jednotlivým sférám proto, nejen aby se jim dobře komunikovalo uvnitř té sféry nebo uvnitř toho našeho společenství, ale hlavně, aby jsme jednotně komunikovali ven. Aby vlastně všichni, co jsme uvnitř, jsme věděli, co děláme, proč to děláme, za jakým účelem, v jakém obrazu, což vlastně my ani nemusíme až tak dělat, protože tady máme to štěstí, že opravdu jsou lidi, kteří to velice intenzivně vnímají, ale tím, že třeba přichází noví lidi, tak jakým způsobem vlastně je včlenit, aby se dokázali na ten obraz nacítit, ale hlavně, aby jsme ho jednotně komunikovali ven. Takže asi takhle. Moc děkuju, Alenko. Rádo se děje. Tady to kolečko nám hezky odsejpá. Mám před sebou další krásnou dámu, Nikolku. A otázka bude podobná, ne-li úplně stejná. Jak jsi se dostala sem do komunity, do rodu a jakou sféru máš na starosti jako náčelnice? Tak já moc děkuju za slovo. Zdravím všechny tady ze zahrad z krásného slunečního dne. Já jsem se dostala tady na to místo zhruba před 9 lety, když na mě vyskočil kurz, který Irenka vede s názvem Ženský kruh. A já jsem věděla, že se ho chci zúčastnit. A tenkrát jsem vzala i svoji mamku, dala jsem jí to jako dárek k 50 a tenhle kurz jsme společně absolvovali. A můj život se tak asi rozdělil na období před tímto kurzem a po tomto kurzu. A já jsem zjistila, že nevím spoustu podstatných a důležitých informací, které mi začaly měnit život k lepšímu, protože na Irenky škole je báječný to, že všechno, co se dozvídáme, tak rovnou můžeme aplikovat do praktického života. A když to opravdu uděláme, protože zase je naše svobodná volba, jestli to uděláme nebo ne, tak když to uděláme, tak zjistíme, že se opravdu začnou dít věci. A já jsem začala skutečně poznávat sama sebe, kdo jsem, co chci. A zároveň tak tenhle proces trval několik let. To učení mě nadchlo, chtěla jsem odchodit všechny kurzy, dozvědět se všechny ty informace a zároveň, protože mám 2 děti, dceru a syna, tenkrát v té době, kdy jsem přišla, jsem měla dceru malou a bylo mi velmi líto, proč ty informace už jsme nedostávali jako malé. To, co znamená, když žena je žena, co to znamená být v ženské energii. A říkala jsem si, že to prostě musí být nějak jinak, že to musíme změnit, že tyhle informace potřebujeme dostávat už od malinka. No a tak
to bylo takové přání srdce a vesmír mi v tom pomohl, že mě sem víc vtáhnul. Bylo to postupně, jsem se přidala do komunitní zahrádky, protože to mě moc baví. No a postupně i jsem se dostala v podstatě ke sféře vzdělávání, kterou mám tady na radost, ale ráda bych řekla, že vzdělávání tady započala Irenka, Alenka a Bohunka a já jsem v podstatě přistoupila a nadále tahle sféra se rozvíjí v krásné spolupráci všech. Vzdělávání tady vnímáme jako celoživotní proces. V podstatě od dne, kdy přijdeme na tuhle zemi, až po ten den, kdy odejdeme. No, ono to tak v podstatě je, že? Tak. A takže právě pro toto vzdělávání tady je opravdu pro všechny věkové kategorie a celý to nazýváme škola nové doby, protože to učení probíhá odlišným způsobem, než jak jsme zvyklí v klasické škole. Ale nevím, jak moc zabíhat teď, protože to by bylo téma na dlouho, takže možná takhle... Jenom krátce něco o rodu a můžeme skončit. Tak o rodu, tak to je stejné, kdy vlastně ta informace přišla, jak už tady zaznělo, od Alenky i Marka. A možná bych řekla, že když jsme dostali ten úkolíček si nastudovat, naposlouchat videa, nastudovat si informace, tak... To je velká práce. Velká práce. Neprošla jsem je všechny, přiznávám se, ale u mě se stalo to, že já jsem poslouchala videa, teda převážně s Emilem a na mě působily velmi uklidňujícím dojmem a já jsem díky rodu dostala takový pocit bezpečí. Že je tady někdo jako většího, co nám pomůže v tom našem tvoření a co nás podpoří. Moc děkuju. Další víla z Rudolfova se jmenuje Bohunka a já jsem moc rád, že ji můžu pozvat na tento krátký informační rozhovor. Jak jsi se dostala k rodu do této komunity a jakou sféru máš na starosti? Tak já všechny zdravím a já začnu asi napřed, jak jsem se dostala do komunity, kdy jsem potřebovala nějaké informace ohledně zahrad a našla jsem si tady u Irenky, že má kurz o zahradách. Takže to bylo takový moje první setkání s Irenkou a Irenka těch kurzů tady má několik v naší škole v měsíčnici a takže následovaly další a další kurzy, protože my tady celkově všichni se moc rádi u Irenky vzděláváme a načerpáváme ty moudra, které ona má. Já vždycky říkám, že Irenka je taková chodící encyklopedie naše, úžasná a na cokoliv se jí zeptáte, tak ona vám odpoví. A vlastně na radost tady, co se týče naší samosprávy, mám obživu. Začínala jsem ve vzdělání a vystřídali jsme se s naší Nikolkou a obživu, my jsme vlastně s obživou začali už ještě předtím, než jsme se nějak začali zajímat nebo dozvěděli o rodu a chtěli jsme prostě pro naše rodiny mít dobrý jídlo a vždycky někdo něco objevil, tak to dal vědět dalšímu. Vydali jsme třeba hromadně pro rodiny, bylo nás asi 10-12 a postupně vlastně, jak jsme se dostali potom k rodu a začaly ty různé sféry vlastně, co musí být v občině, tak se to už nabalilo a máme dneska ve skupině skoro 90 lidí, pro který vlastně se snažíme nabídnout dobré jídlo, dobrou obživu. Máme tady, naši muži nám postavili takovou výdejničku, takže za to jsme velmi vděční a
Byli bychom rádi, kdyby se to posunulo potom na nějaký obchůdek a pravidelné prodeje, výdeje toho dobrého jídla a ty obživy. Teď momentálně, co se týče obživy, tak pořádáme takové schůzky se zemědělci, kdy se tady potkáváme v měsíčnici, povídáme si, co oni můžou nám nabídnout, jak by nás mohli zásobit, čím by nás mohli zásobit a taky, aby oni se navzájem propojovali. To se mi moc líbí, protože třeba máme paní, která nám lisovala lněný olej a potřebovala sehnat český len a tak máme zase šikovnýho tady muže, který už si objednával a takhle se vlastně propojí ty lidi navzájem. Tady vlastně jsem v tomhle prostoru už skoro 13 let a vím, že se tady na ty lidi můžu spolehnout, že všichni se snažíme sebevzdělávat a zdokonalovat a i když jsme prošli různýma třeba i nepěknýma situacema, tak vždycky víme, že se musí nějak pořešit, dobře pořešit a můžeme se na sebe prostě spolehnout. To je pro mě takový základ. Tady u vás je vidět, že vy se opravdu máte rádi. Jako. Ano. A to není samozřejmost. Máme se to všichni moc rádi a vždycky říkám, že milujeme všichni naši Irenku a doporučila bych opravdu ty kurzy pro širokou veřejnost. Nebojte se, aby přišli lidi a přišli k Irence na kurzy, protože ty kurzy opravdu ty lidi mění a dělají z nich úplně jiný lidi a je to prostě báječné a já vždycky trošku v legraci říkám, kdyby Irenka řekla, že se budeme stěhovat na měsíc, tak všichni jdeme na ten měsíc. No, tak to je taky jeden z důvodů, proč tady dneska jsem společně s Milanem Vlčkem, protože jsme chtěli tak nějak podpořit tu vaši aktivitu, ty kurzy, které děláte, protože 22. máte něco, potom v dubnu je další, že jo. Takže tohleto je vlastně součástí tady té naší návštěvy. Já ti, Bohunko, moc děkuju. Rádo se děje. Tak přistoupila další náčelnice Danuška a já už ty otázky ani snad nebudu opakovat. Jak jsi se dostala tady do té krásné komunity, do rodu a kterou sféru máš na starosti? Tak, já všechny moc zdravím. Já jsem se dostala do téhle báječné komunity, myslím si, že můžu rovnou říct rodiny, protože jsou to všichni takový zlatíčka se srdíčkem na pravém místě a s ochotou kdykoliv s čímkoliv pomoct. Takže vlastně, když sem jezdím, tak za ty léta, jezdím sem teda ne dlouho, ale teď v létě to bude 5 let a můžu říct, že jsem prostě jedu domů. Vždycky, když sem zatáčím z té silnice, tak se takhle rozleje kolem toho srdíčka to teplíčko a já říkám, jo, jsem tam, kde mám být, jsem prostě doma. Je to nádhera, jsem jim za to všem moc vděčná, protože je to úžasné místo, které vlastně vybudovala Irenka se svojí rodinou a tady vlastně ze začátku s děvčatama, než jsme sem vlastně začali všichni postupně přicházet. A dostala jsem se sem díky jedné báječné ženě, ke které jsem chodila na masáže a která mi vždycky při každé masáži vyprávěla, co a jak to tady chodí a jak jsou všichni tady moc fajn, tak jsem si říkala, že se sem určitě musím dojet podívat. A jelikož se tady pořádají různé akce, tak první mojí návštěvou byl bazárek Miluj sukni, kde jsem čekala v napětí, co se bude dít. Seděli jsme u piknikového stolu a najednou se objevily 3 víly. Jedna měla zapletený culíčky, byla v lehce modrém a měla svázané copánky a na nich mašličky. A to byla Irenka. Vedle ní seděla Alenka a byla tam i Bohunka a zbytek žen. A já jsem tak, když jsem tam sice seděla a nacitovala jsem si to, tak jsem si říkala, že mi tady moc hezky a začala jsem se zajímat čím dál tím víc, toho, že vyprávěli
A já měla potřebu začít navštěvovat kurzy. A prvním mým kurzem byl ženský kruh, který mi začal otvírat jinou cestu, jiné možnosti, začal měnit mě zevnitř. A samozřejmě jsme začalo měnit i okolí a já jsem věděla, i když to nebylo občas jednoduchý, že jdu správnou cestou. Pak postupem času se vlastně ze mě stala tady i zahrádkářka, takže tady mám zahrádku, za což jsem moc vděčná, protože mi to připomíná moje dětství, že jsem vyrostla na vesnici a mám z toho velkou radost. Takže se tady vlastně zapojovala jsem se čím dál tím víc a víc. Až se to vyvinulo v to, že se ze mě potom stala náčelnice sféry zdraví. A minulý rok jsme začali přednáškama tady v Hornickém muzeu, protože jsme nevěděli, jak se spojit a nakontaktovat s veřejností, aby jsme jim začali předávat informace a že vlastně i jde řešit různé věci, ať už zdravotní nebo psychické. Vlastně, že to tělo je duše, tělo, duch. A nakontaktovali jsme se teda na Hornické muzeum, kde jsme se domluvili, že budeme vlastně dělat přednášky. Vzniklo to z toho, protože úplně zpočátku, jak tady všichni vlastně pracujeme, tak vznikl obraz sféry zdraví, vznikl obraz zahrady zdraví a na to konto vlastně potom jsme přemýšleli, jak to rozpohybovat a těma malinkýma, my tomu říkáme mostama, se vlastně nakontaktovat na lidi zvenčí a předávat jim informace. Takže tady z těchto aktivit a vůbec toho pojetí té sféry je jasné, že už krůček byl k vlastnímu rodu a k té celostní myšlence tvoření a lásky. Ano, protože vlastně cílem toho je brát to všechno celostně, z toho celostního pohledu a hlavně vybudovat prostor pro ty lidi, až oni přijdou, že budou něco potřebovat, aby my jsme mohli takhle dát tu ruku, natáhnout jí a říct, my pro vás máme možnost, říct jim tu myšlenku, máme tady pro vás prostor, různé pomocníky a vše vlastně, co budete chtít, ale vždycky záleží na těch lidech, protože ty lidi mají vždycky svobodnou vůli, ale důležité je vytvořit ten prostor, aby vlastně vůbec mohli kam přijít. A těma malýma krůčkama se vlastně začínáme spojovat s tou veřejností ven. A krásná práce. Děkujeme. Je to kolektivní práce celku. A vlastně rodiny. Děkuji. Takže dalším hostem u mých mini interview je Hanka. A ptám se tě tak jako všech, jak jsi se dostala do této komunity, co společně tvoříte, jako máš sféru na starosti a řekni nám něco i o rodu a jeho podílu na nějakém tvém rozvoji. Já jsem se do této komunity dostala díky zahradě, protože mám velikou zahradu a chtěla jsem se podívat na přírodní zahradu v Rudolfově. Nějak jsem to pořád nezvládala, nebyl čas a pak ke mně přišla informace, že tady je den pro ženu. Tak jsem už řekla, ne, to už je poslední výzva, vyrazím s kamarádkou. A stalo se to pro mě osudovým, protože jsem byla z tohoto prostoru nadšená. První, co jsem začala navštěvovat, byly přednášky o zahradě, můj zelený ráj, pak následoval ženský kruh a pak už to se nabalovalo jedno za druhým a věděla jsem, že prostě je to něco, čemu se chci věnovat, co je pro mě velice důležitý. Vlastně i to, co jsem třeba i přirozeně cítila, tak jsem konečně chápala, proč to vlastně chci dělat, jak to chci dělat. A ten rozvoj byl opravdu vidět na každém kroku. A vlastně i ta komunita, která se tady postupně vytvořila, těch lidí a té spolehlivosti, kamarádství, to prostě si myslím, že se nedá ničím vyvážit. To je nepřenositelné. Ano, přesně. A
Pak vlastně následoval i projekt Naše zahrádka. Tam jsem jenom takový ten tichý společník, protože mám svoji obrovskou zahradu. Ale i tam jsem se chtěla nějakým způsobem aspoň trošku zapojit. Vlastně Irenka měla přednášku na téma rodových statků, kde vlastně tam přijel vlastně i Kuba. A to byla vlastně první zmínka o rodu, kdy jsem o něm slyšela. Takže přesně jak říkali děvčata, hned jsme začali o tom přemýšlet a mě to nadchlo z toho důvodu ty myšlenky. Prostě o tom změnit vlastně to, v čem žijeme, protože to se mi vůbec nelíbí. A chtěla bych, aby moje vnoučata i moje děti měly zdravou obživu, jiné možnosti rozvoje. To, co třeba já vidím, že když jsem šla na kurzy rozvoje u Irenky, jak mě to změnilo, tak by se mi líbilo, aby už to šlo i od těch malých dětí ze školy, ze školky, aby prostě, přijde mi, že jsem hodně času ztratila, což mě mrzí. A tak bych to chtěla dopřát prostě odmala všem. A vlastně tím, že jsme začali se zajímat o rod, tvořili jsme občinu a já mám pro radost sféru zdraví, sociální sféru, protože jsem chtěla říct, že spolupracujeme se sférou zdraví taky. A vlastně začali jsme tvořit v první řadě v takovém jakoby malým, tak jsme si říkali nějaký ten domov pro babičky a dědečky, úplně jiného typu, než jsou ty současní. Dále zajímat se i o dětičky, které nemají rodiče, které je opustili už z jakýhokoliv důvodu, takže i nějaké pěstounské bydlení. A samozřejmě ta sféra sociální je velice rozsáhlá, takže tam spadají i péče o bezdomovce, ženy v ohrožení, týrané osoby a tak dále. Takže na tom teď začínáme také pracovat. Ten sociální program je obsáhlý, to nejde specifikovat. To bychom tady seděli ještě zítra. Přesně. Takže já ti moc děkuju a přeji tvé sféře a vůbec tady tomu konání jenom to dobré. Děkuju. A já bych si to přála ještě, aby vlastně ta sociální sféra v podstatě do budoucna trošku nebyla třeba. To je ideální. Díky. Tak mým dalším hostem v samosprávě Rudolfov je další víla Jana. A ptal jsem se tak úplně všech. Takže jak jsi se dostala sem do rudolfovské komunity, k rodu a jakou máš na starosti jako náčelnice sféru? Takže sem k Irence do komunity jsem se dostala přes školu Budějovickou, škola přírodní medicíny, která tady kdysi dávno, před 12, 15, já ani nevím, lety, měla u Irenky zaplacený víkend vlastně o zahradách, kurzík o zahradách. Takže vlastně přes jinou školu jsem se dostala sem a vlastně když jsem tady byla na tom jednom kurzu, tak pak jsem si říkala, že tady mě to oslovilo nejvíc a začala jsem tady navštěvovat víc kurzů a vlastně od ženského kruhu, o zahradách a další kurzíky, které dělala Irenka, takže vlastně méně asi většinou jsem těch kurzíků prošla taky. Takže tak jsem se dostala sem do té komunity. Na starosti mám sféru administrativa, kdy vlastně dělám, co je potřeba, protože máme založená 2 družstva, takže vlastně, jelikož jsem profesí účetní, takže i tady vlastně dělám účetnictví pro ty 2 družstva a veškerou další administrativu, co je třeba.
Víc jsem se teď zapojila i do spolupráce na tvoření tady obchůdku, protože v momentě, kdy jsou tam nějaký akce tady, tak už jsme měli obchůdek otevřen a je třeba prostě připravit zboží, udělat ceny, udělat nějakou závěrku. Takže ty administrativní věci kolem řeším. K rodu jsem se dostala vlastně přes Irenku tady, kdy jsme hledali společně nějakou cestu, která by byla správná pro to, jak prostě změnit, neříkám celý svět, ale prostě to žití, který prostě je čím dál v tuto chvíli náročnější a člověk si říká, že já už to beru jako 2 světy, jo, teda, ale že ten svět tady, ten jako původní, že se snad jako zbláznil, jo, protože to už fakt jako není možný, že některý lidi v tom žijou a neřeší. Takže asi ta nespokojenost tady v tom mě spojila, stmelila s podobně smýšlejícíma lidma a tvoříme a vlastně i když se povedla najít ta cesta, byla jsem na přednášce o rodových statcích, kde vlastně mluvil Jakub Šén, který už v tu dobu v rodě byl. A Irenka přinášela další informace a řekli jsme si prostě, že tohle je ta naše cesta. Moc děkuju. Takže po záplavě krásných vědomých žen z Rudolfova mám před sebou opět muže, Jindru. A jako mě už je to žinatní opakovat, jak jsi se dostal sem do komunity, do rodu a jako máš na starosti sféru jako náčelník. Já vás všechny vítám. A já když si to zpětně uvědomím, tak vlastně je to příběh, který bych ani sám nevymyslel. A ten píše život. A bylo to tím, že vlastně moje a Irenky Kovářové společná známá tak nás propojila v tom, abych Irence pomohl s nějakou právní záležitostí, takže jsem se tady vlastně objevil, nevěděl jsem, kam pořádně jedu, co mě tady čeká, bral jsem to vlastně... To je krásné, jako... taková vznosná profese ještě, jako, že jo? Jako ta moje. No, jasné. No, hodila se proto, abych se semka dostal. Jasné. A takže jsem to bral vlastně jako záležitost, řeknu jako jednu z mnoha, a že přijedu, té záležitosti se pověnujeme, ale nevěděl jsem, že co mě tady čeká, že kam přijedu, jaké lidi potkám. A vlastně bylo to jako přijet úplně do jiného místa, do kusu ráje tady na zemi. A to jsem měl vlastně možnost zavnímat něco jiného, než co jsem do té doby znal v svém životě. Vypadáš jako pragmatický člověk, že jako tady to prostě na někoho spadne, no. Tak jsem rád, že jsem to byl já. No, já můžu říct, že ale to byl začátek i vlastně takové, řeknu, vnitřní eroze, jako takových nějakých představ o životě a zároveň vstup do něčeho hezkého, že vlastně jsem byl rád, že jsem měl možnost poznat lidi, kteří zároveň vnímají věci podobně jako já, že nás je víc a ač jsem byl nějakým způsobem vlastně i vychováván, veden ten život nějakým způsobem, tak u mě probíhal jako v té jako samostatnosti,
tak jsem měl možnost i poznat to, že když je na tu věc víc nadšenců, tak je to krásnější a opravdu, když si uvědomíme to, jakou možnost a jakou sílu my sami máme, takže skutečně můžeme měnit i ten náš život a společně ty životy potom k lepšímu. To potom byl už vlastně kousek do rodu, o kterém jsem se tady přirozeně dozvěděl. Tom už přesně nevím, v jaké situaci, konkrétně při jakém momentu, ale vlastně ta myšlenka, ta informace tady u lidí z komunity v Rudolfově byla, takže já jsem to vlastně vnímám to jako egregor, platformu, prostředí, kde se propojujeme a zároveň jsme si vědomější těch svých schopností a toho, že opravdu můžeme reálně tady tvořit ten život a svět k lepšímu, o čemž jsem předtím vlastně jenom snil, představoval si, ale když jsem navštívil tady to místo, tak jsem vlastně poznal, jo, tak tady se to děje. Takže taková ta prozřetelnost života. Krásná. A ještě k té sféře, já tady profesně právník, tak tady mám, řeknu, ještě na radost tu sféru, byť bych se rád zapojil do dalších sfér, protože já jako právo vnímám takovou oblast, která je ještě nezbytná nebo nějakým způsobem může pomoci družstvům jako takovým, které tu máme založené, a i těm jednotlivým sférám, ale na mě je to málo tvůrčí, takže potřebuju to více mě právě v realizovat. souvislosti třeba s rodem zajímalo, jak profesionál, jak právník se dívá tady na tu jakési spolužití v tom prostoru, které ještě není dokonalé, ale všichni víme, že je nutné, aby se přetvořilo nějakým způsobem. Jak se na to profesně díváš? Jako na nějaký pravidlo nebo úzus, který nějakým způsobem je nutné zatím nějak dodržovat a řešit. Teďka myslíš v rámci komunity nebo jako v rámci širšího fungování? V rámci širšího fungování potom toho rodu. A co se týče pravidel? Ano. Já bych nejdřív jako odpověděl nebo vyjádřil se k tomu, jak vnímám právo toho starého světa. Jo. Protože jako nevnímám to právě jako úplně čistý prostředí toho, že by tam šlo mnohdy opravdu o ty jako skutečné hodnoty, zájmy lidí, ale je to prostě taková mocenská, přetlačovaná, takový energeticky náročný mnohdy prostředí, kde ale se jako vedl nějaký ekonomický zájem těch lidí a vůbec se tam nebral jako řeknu ten širší efekt na spolužití nebo na život těch lidí. A to právě vnímám, že i v rodu právě se tady ta myšlenka nese a mě osobně jako ani nevnímám nějak třeba to, že rod bude poskytovat finance na ty projekty lidem, ale pro mě je to o to spíš teďka v tom, že ať tvoříme a tvoříme to, co můžeme my tady teďka s tím, co máme vytvořit a vlastně být svobodní a nezávislí vlastně tady v té myšlence. A určitě jako potřeba pravidel je nějakých regulativů té společnosti, aby pravidla byla nastavená, ale na jiných principech. Přesně tak, aby to bylo na základě kónu, aby to bylo na základě božích pravidel, vesmírných pravidel a aby to bylo vlastně v souladu s tím přirozeným životem tady a pro dobro.
Moc ti děkuju. Rádo se děje. Takže jsme téměř na konci našeho vyprávění o jedné mimořádné skupině lidí, kteří se dali dohromady, mají se rádi a společně tvoří. Momentálně se nacházíme v galerii. Vidím to tak, že to vypadá jako feng shui většinou. A náčelnice nám o tom něco ještě poví. Tak, Libore, teď jsme v galerii jednoho z našich družstev, které se jmenuje Tvoříme srdcem. A to se zaměřuje na výtvarnou tvorbu, na grafiku, na knihy. A vlastně ta galerie prezentuje nějakou část z tvorby, co se týče malby obrazu, které potom nám slouží jako takový, řeknou, výchozí materiál právě pro to další tvoření, kdy s nimi zase tvořivě ještě dál nakládáme. Rejko, to maluje jedna osoba, nebo se podílejí? Jako... Obrazy maluju já, ale jinak pak s nima vlastně tvoříme všechny tři. To družstvo Tvoříme srdcem jsme tři, já a Lenka Bohunka, takže společně instalujeme výstavy a teď už vlastně máme ten kalendář obsazený až do roku 28. Teď jsme v neděli instalovali výstavu v Praze na Brumlovce, takže pořád se něco děje. No to je nádherné. Moc krát ti děkuju za příjemný pobyt tady u tebe, nebo u vás. Jsme s Milanem strašně rádi, že jsme mohli, nebo moc rádi, strašně takové divné slovo, moc rádi, že jsme mohli tady nějaký čas s váma pobít a za mě, já se budu strašně rád vracet. Zase strašně. Já to o tom přemluvím. Bylo nám ctí a radosti, že jsme s vámi mohli být. Libore, i s Milanem a s tebou bylo to velmi příjemně strávený čas. Děkujeme. Tak jsme u konce a na závěr máme dalšího náčelníka, jmenuje se Radek a řekne nám něco o tom, jak se dostal tady do té komunity, do rodu a jakou má na starosti sféru a co připravuje pro světlé lidi. Takže do komunity jsem se dostal vlastně tak, že jsem kdysi dělal kurz přírodní léčba. A jednou z lektorek tam byla Irenka Kovářová, čím jsem se s ní seznámil. Následně jsem začal navštěvovat občas její kurzy, no a pak mě oslovila přímo, jestli bych nechtěl se podílet na projektu ve sféře zemědělství, čím zároveň říkám, že mám na starosti sféru zemědělství a částečně obživa. To se tak prolíná. No a to je asi v kostce, jak jsem se k tomuhle dostal. Jo. Musím říct, že teda mě to, když mě Irenka oslovila, tak mě to hodně zaujalo. Líbí se mi to jako dobrá cesta, protože to, co už jsem sledoval delší dobu, tak prostě mě štvalo. Takže to beru, že to je pro mě výzva řešit to, co si myslím, že je dobře. Díky. Rádo se děje.